Právě se díváte na novinku od Dellu s názvem Streak. Je to zařízení stojící na pomezí mezi telefonem a tabletem. Jak vidíte i ve srovnání s rukou, je to již poměrně velké zařízení. Můžeme si ho srovnat s iPhonem. Jak vidíte, tak je to opravdový macek. Sice poměrně tenký, ale ty základní rozměry jej neumožňují příliš pohodlně nosit v kapse. Odměňuje se však poměrně velkým displejem s jemným rozlišením. Co je zajímavého z hardwareu, začneme na zadní straně. 5-megapixelový fotoaparát, 3,5-kový jack pro sluchátka a co je méně milé, nestandardní konektor pro synchronizaci a nabíjení. To zařízení má uvnitř gigahertzový Snapdragon procesor, je tam karta s kapacitou 16 GB, může být použita až 32 GB. V tuto chvíli běží na Androidu 1,6, ale očekává se podpora samozřejmě i vyšších verzí. Tak, můžeme se podívat, co to umí. To je zřejmě nějaký prohlížeč, editor fotografií. Mrkněme se, tady zde můžete vidět Twitter. Podívejme se na webový prohlížeč. Jediný způsob vkládání znaku je prostřednictvím virtuální klávesnice. Zkusme si zadat živě. .cz. Jak vypadají stránky v reálu? Přístroj teďka momentálně komunikuje přes HSDPA. Tak, zde můžeme vidět, že tento prohlížeč ještě nezobrazuje flash, je to přece jenom Android 1.6. Nicméně weby vypadají opravdu dobře, myslím, že i ta rychlost prohlížení je velice slušná a celkově ten pocit práce s tím přístrojem je dobrý. Thank you.